Takže čau, já vás vítám u mého druhého videa z hry Minecraft a dneska si zahrajeme mini hru z Island na serveru Quarterplay a jak jste si mohli všimnout, tak jsem se přejmenoval na Melounek, protože jak jsem zjistil, že jméno Moon už má studio. Nechtěl jsem mu totiž kopírovat, tak jsem se přejmenoval. A hrozně vám chci moc poděkovat za 20 odběratelů. To je úplně neuvěřitelné a vidíme se už až po 3 měsících. Je to neuvěřitelné, jsem strašně mluvám. Já opravdu neměl čas na točení teď vůbec, poslední dobou. Nevím proč, ale neměl jsem prostě čas. A teď se už pokusím to zlepšit. A když já chci něco zlepšit, tak je to nice. Tak je to niceový prostě. Budem si pro truhličku krásnou. Je to nezvyk to komentování, protože se fakt omlouvám. Jsou určitě přeřeky, protože jak jsem dlouho nekomentoval žádný video, tak se budu přeříkávat určitě. Ach jo, já se vezmu jeden texture pack, který se mi vyslíbí. Respekt, vezmu si tady ten, byli to kluk, musíme počkat. Hrozně lidí se to, když bude nový video, už jste mi tady tam psali, že proč se jmenuješ Sakura Moon? To už je originální jméno a že jsem debil, že to je na osmičku, ale... Tak sorry, omlouvám se. Já díky za 19 lajků to video, bylo to fakt úžasný, co jste tam předvedli, jako 19 lajků prvního videa, tyjo, to neměl snad ani, nevím, určitě je to dobrý začátek, si myslím, a chtěl bych začít točit víc a víc, protože mě to začíná už trošičku víc bavit, spíš hodně bavit. Natěžíme si tady nějaké věci. Okay. A kdyby náhodou se něco stalo, že jsem přestal mluvit, tak je to tím, že jsem nezvyklý. Takže nebudu určitě mluvit. Snad dáme nějaký kill? Minecraft jsem dlouho nehrál, sakra dlouho. I ten texture pack si myslím, že je jeden z nejlepších. Už potřebujeme ten nějaké ty zmrdy, tak pojď. Mám lepší meč, on má lepší brnění, takže si myslím, že mě teď asi zabije. On takový pocit, že mi teď zabije. On měl lepší věci. No, dáme další hru. Už je do mě lepší věci hodně. Ne, on si za černý. Tak jsem blue, no, to nevadí. Já jsem na to strašně chtěl říct hodně, ale teď jsem to zapomněl, no. Takže, že jsem se přejmenoval, to už víte. No, to je asi to všechno. Fakt už si přeju, abych měl čas, abych už teď začal trošičku točit. Když jsou ty prázdniny, tak já si asi přetočím nějaký video, abych mohl když bude škola už to dávat videa rovnou. Tak jo, máme tady další mapu, která se jmenuje Handle This Island. A speed 2 se bude rozhodně hodit, jo, tak to je super. Začátek. 4, 5, nepotřebuji teda v tom případě. Tak
taková krása, výborně, takhle se mi líbí tady ty věci. Ještě bych to chtěl Iron Sword, teda Iron Sword, krumpáč nejlépe. A potom Iron Sword, nebo ještě dokonce lepší. Meč, to se hodí. Helmat už mám. A krumpáč, to se hodí. Zatím jako dobrý věci mám. Myslím si, že bychom tady to už mohli vyhrát, tady tu hru. Nebo aspoň dát jeden kill, by se si přišel aspoň. Když ne nic jiného, tak aspoň ten kill. Tak asi jsme už vytížili všechno, co jsme tady měli, máme. A, takže tady to můžeme vyhodit, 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 vyhodit. Tady to si vezmu. Oh, to se hodí. Nepotřebuji. Oh, furt já. Yes, dobrý. Krása. Nice, to se mi líbí, tyhle ty věci. Ještě by to chtěl nějaký ty bloky, ale. Takže si tady takhle natěžíme. A kdybych šel době slyšet, tak se omlouvám. Do příštího videa určitě do úpravy. Doufám, že mě slyšíte, jo, že jsem nevypl si mi krák, doufám, že ne. Hele, už jsme poslední tři lidi, tak to je úplně nejlepší zpráva. A už jsme poslední dva jenom. Jest, a tam ten týpek nemá dobrý věci. Ne, já jsem pane boží! Já jsem největší teda. Já jsem největší, pane bože, ne, nic. Ach, jdeme další hru. Ježíš, Majro, prosím, já takový ichtyl. Já typ, jak jsem ho chcípnul takhle. Kolik mám coin, kde jsem, tak za to si nic nekoupím. A bych řekl, že mám víc coinů než 10. Ach, to je jedno. Jo. A tady to servo jsem nebyl sakra dlouho, takový ty dva měsíce. Jako jednou vždycky si zahraju, jednou za čas jako s kámošema tady. Ale jako vždycky zapomenu na to, že to chci natočit, nebo ten káboj zrovna je takový, který nechce natáčet a takhle víte. Takže takhle hladí. A u minulého videa jsme dali 33 lidnutí, to je fakt velké číslo. Úplně neuvěřitelný. A ještě o konce, jeden dislike, to není, no, to je dobrý sice, že mám takhle málo disliků, ale škoda, no, že to mi ten dislike. A nevadí, na to jsem se zvyknout, tyhle. To jsou ty přeřeky, jak jsem vás upozorňoval na začátku videa. A bude jich ještě hodně. A ještě srandovnější, jak kid. Černé dva. Jasněji, tady to je lepší. Díky. Počkej, tak tady ty už vyhodím. Šup, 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 šup. Chtělo by to nějaký věci. No třeba, ale, no díky. Chtělo by to nějaký chestplay a kaloty. Jaj, to je pomalý jablíčko zlatý, to se hodí. Hodí se i krásný lucky block a hodí se krásný lucky block? Ne, ty byl lucky block, dvakrát lucky block, ne. Jo, aby. O, buntička, to se hodí. Asi nám takhle sem. Shit, jsem se ho lek. Pardon. A česká, co hodí? No, už mám. Na vás tady nemusím zapomínat, na vás nezapomenu. Oh. Nejlepší krumpáč, nice. Nice. 8,5, nevadí. Já se ho nechám. Tady je česká, tady je regeneration, a to se hodí. A samozřejmě bloky, ty se taky hodí. Tady se takhle můžu natěžit. Easy. Easy.
jsme na středě. Já za jiný pes uhni. Uhni. Už vím, jak si pojmenuju video. Já zaprděnej pes. Já si jen srandu samozřejmě. Žádný zaprděnej. Cítni. Kde? Tady. Tak to jsme prohráli tady. Pojď, to bylo. Ne, paráve mu zbylo, škoda, nevadí. Dáme si asi další horu a to už bude asi poslední. Pro tady ten díl. Pro tady ten díl bych si přál takových, když jsme u tamtoho videa dali 19, tak bych si přál, že kdybychom dali 7 lajků. Moje oblíbené číslo, 7 lajků, dáme to. Snad jo, doufám, že jo. Tak jo. Jo. Tak jo, dvě sekundy začínáme, takže už bych chtěl dát killa konečně, protože no kill challenge to pojmenu, ne. Ou, oh, osok 5, tak to je jiné. To je jiný krompaš, ten je dobrý teda. Ten je super, ten se bude hodit. Abych pravdu řekl. Takže takhle, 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 nice. A tady to budu takhle, no. Ne, kaloty, já jsem trubka, nevadí. To nejdu ještě lepší. Na tom uvěřím. Já jsem to s tamtým týpkem uspěchal, jsem tam měl počkat krásně. A měl jsem si krásně jsem si měl zjít jablíčko. A zabít ho. No krása. Já to si nechci brát. Vezmu, dobrý. A to je dobrý loot taky, ale já jsem, ne, dobrý, yes, jo. Dobrý. Bloky, ne, prostě. Já si tady nějaký, jo, to je dobrý, ne. To v kopání budu rychlejší. Jistota. Já nedržím shift tady, uf. Mám se tady ty výjevy. Já většinou takhle spadnu. Já jsem to nedělal schválně s tím shiftem. Ježiš, já mám takový poklesy FPS. Já nevím proč. Mám dobrý. To se vezmu, to se taky vezmu. To se co? Já jsem trubka i nubská. Teď mám čas. Pojď, zabil. No. Yes, zabili jsme prvního člověka. Yes, lidi, to je nice. To jsme potřebovali ho zabít. Týpek tady nic netěží, easy, tak já si to vezmu. Co má tady? Vezmu. Beru všechno. Nice. Kalhoty. A jsme full dia. Nejde to těžit, co? Koukám, že ne, no. Konečně jsme lidi vzali první kill. Teď bychom mohli být dobrý. Jumbo, beru. No, lucky block. O, tak to je ještě lepší. Toto není žádná. A se radši vezmu zlatý jablíček, protože tam vidím foliáče, který by mohl být lepší než já. Vhodně lepší. Protože já, jak jsem dlouho nehrál ten Minecraft, to jsem se ho hodně zhoršil v PvP. Thank you.
to. Neviem, koho to je pes, ale zabijú ho. Majzer. No. A sa znamená. Samozrejme, ja som takový trúbka. Takže, pokud sa mi to líbilo, pokud to dejte like, dejte odbier. Pro další video dejte 7 likeů, doufám, že to dáte. Mějte se pěkně a zatím někdy u dalšího videa. Ahoj!